U dalšího dílu Hlasu zločinu vás vítají novináři Václav Jenata a Jakub Kvasnička. Kubo, komu se dnes budeme věnovat? Dneska to bude jeden z prvních vězňů, který mu se povedlo po roce 1989 utéct z vězení. A nyní to jich jí říká jinek, Vašku. Kdo je to? Je to Ladislav Winkelbauer. Dvojnásobný vrah, který z vězení utekl dokonce dvakrát. Jednou se mu to povedlo fakt dokonale. Tehdy v 90. to způsobilo obrovský mediální poprask. Lidé se báli téměř několik dnů, když utekl vycházet do ulic Prahy, protože nevěděli, kde se Winkelbauer stíha skrývá. A celkově ta historie je neuvěřitelná v tom, kolik chyb udělala policie, při, ať už při tom, kdy Winklebauer utíkal, nebo i ve chvíli, kdy se ho snažila pak po Praze chytat. Ten případ Ladislava Winkelbauera je zajímavý i tím, že, zůstá, že zůstal na svobodě v rámci toho svého útěku neuvěřitelných 240 dní. Když to srovnáme s Kájínkem, který vlastně byl na svobodě nějakých 40 dní. To jsme ale hodně přeskočili. Ano, Ten jeho si útěk, to jsou 90. Ale ten příběh Ladislava Winklebauera začíná mnohem dřív. On měl pletky se zákonem mnohem dřív. Mm vlastně ještě v době totality. No vlastně už v dětství o něm učitelé říkali, že má velmi výbočnou e, povahu, že je nevyrovnaný, že má sklon k agresivitě, e, že z něj nevyroste asi úplně e, slušný člověk, což se tak nějak potvrdilo v roce 85 nebo 4, ukradl nějaké auto a šel vlastně poprvé do vězení. Ukradl auto, když mu bylo já nevím, 18, 19 let, e, dostal trest, no ale poté, když vyšel z vězení, tak e, utekl do Německa, před revolucí. On začal toužit po životě na západě se svojí tehdejší přítelkyní. Vlastně se vybavil falešným, padělaným cestovním pasem a na něj v tehdejší době, tedy v roce 88, dokázal tedy přejet železnou oponu a dostal se na západ. A byl, on byl velmi chytrý, to byl chytrý, chytrý člověk, velmi podnikavý, vždycky měl ambice být velmi bohatý, jak už říkal jeho, třeba bývalý právník, miloval rychlá auta, rád oslňoval krásné ženy, ženy, svým způsobem chtěl dobývat svět, měl velké plány po revoluci, se vrátil do Československa s tím. Začal plnit tyhle ty ambice. Ano, s tím, že tady uh, využije peníze Marky, které se mu podařilo vydělat v Německu, a uh, rozjede tady kapitalistický biznis, uh, tak jako to rozjelo mnoho dalších. Lidí. No, on byl v té době jedním z klasických uh, podnikavců, kteří jsem vlastně přijeli, ať už z Německa, z Rakouska, měli nějaké našetřené nebo řekněme vydělané peníze a hodlali je v tehdejším Československu investovat. Přijeli Tady si začínal s... kapitalismus. Přijeli si splnit svůj československý kapitalistický sen a vlastně tomu Winklebauerovi se to docela dařilo, je potřeba říct, v roce 91 se svým kamarádem Petrem Plývou. Petr Plýva, velice důležité jméno, zapamatujme si ho, kupují továrnu na výrobu to, na začátek hraček a poté tam vyrábějí rakve, protože v Jugoslávii zuří válka, občanská válka a samozřejmě rakví je stále nedostatek, takže biznis se jim slušně rozjíždí. Na tomhle je dobře vidět, jak tehdejší Vladislav Winkelbauer to dokáže přizpůsobit pomočka situaci. Podnikatel jak přemýšlel. Hmm. On vlastně na tom Karlovarsku tedy koupil továrnu na zpracování dřeva a ten prvotní hmm. záměr tedy byl vyrábět dřevěné hračky. Jenže začala v Jugoslávii válka, bombardování a, a ti zů... dva ihned vlastně přehodili vyhýbku. Rozjel se business. A začali přemýšlet o tom, na Balkáně zuří válka, možná budou potřeba rakve. Přestaneme vyrábět hračky, hmm. začneme vyrábět dřevěné rakve. Dařilo se jim dokonce tak, že si z ušetřených peněz mohli pořídit penzion a tak dále. To je další paradox, že ten jejich na první pohled trochu bláznivý nápad skutečně vyšel. a Oni hmm. začali vydělávat velké peníze. Jenomže. Když začneš vydělat velké peníze a začneš toho mít hodně a začne tvůj biznis být obrovský, tak začínají většinou, jak to chodí v devadesátkách, i obrovské neschody mezi obchodními partnery. No, oni partiry. začali kupovat penziony, restaurace, další nejrůznější objekty k dalšímu podnikání a přesně jak říkáš, začalo to mezi kamarády, pomlčka, obchodními partnery tak trochu drhnout. Winkelbauer zkrátka nedokázal snést, že je tam ještě někdo druhý a že někdo nějakým způsobem rozhoduje o biznisu e, i za něj. On byl velice dominantní a chtěl to šinou dál s tím, co plývá, byl spíše konzervativnějšího rázu. A nakonec to dopadlo tak, že se Winkelbauer rozhodl nějakým způsobem to spojení ukončit, respektive seznámil se s e, Pavlem Burešem, to je další důležité jméno, Pavel Bureš, taky takový podivný člověk z polosvěta, který byl v těch 90. hodně pseudopodnikatel, pseudokšeftář a v, v rámci e, tohoto nového přátelství se rozhodli, že si na toho plývu zasednou a že nějakým způsobem mu budou vydírat e, do té míry, až e, mu ta, neříkám, firma spadne do rukou, ale zkrátka, že plýva bude a firmu na výrobu rakví povede no to hlavně to, Ono to začalo takovými dá se říct, nenápadnými na schvály. Hmm. To tehdy vlastně o tom mluvil i staro, tehdejší starosta. Albert tam, kde oba bydleli. Oba přesně ty muži ta. Plýva a Winkelbauer. A tehdy starosta říkal, oba za mnou chodili a stěžovali si, že je ten druhý chce zabít. Samozřejmě Plýva v tom taky nebyl úplně, jako uh, jakoby nebyl nevyňátko. Jo? Tam je potřeba říct, že to nebyl Winkelbauer zlý a Plýva hodný. Tam oba byli takový specifičtí, dělali si na schvály. No Plýva například si najmul uh, skupinu, dá se říct, bouchačů, uh, poničil vlastně třeba ten společný penzion, hmm. který ale měl na starosti Winklbauer. A pak Bauer se si znovu uh, zase došlápl na plívu. Uh, ty jsi to teď popsal poměrně správně, že tam nebylo dobro a zlo, nebyla bílá černá. On to, byli skutečně oba takový šedivý, dá se no, říct. A tam byly opravdu ta nenávist jako gradovala, uh, docházeli k fyzickým sporům tam třeba už došlo k žalobě na Winklebauera o toho plývy kvůli tomu, že svým Suzuki Vitara najížděl do auta Fiatu Uno, jehož vlastníkem byl plýva. Plývová matka pak u soudu tvrdila, že ji chtěl pachatel dokonce podříznout, stejně jako jeho syna. Zkrátka už tam byla opravdu animální, animální nenávist a z toho vlastně chtěl těžit ten Bureš, který chtěl s Winklebauerem udělat ten útok na plývu a nějakým způsobem získat tu firmu. No a nakonec ho dotáhli. Oni vlastně plývu Vylákali do Polska za výnosným obchodem? Hmm. Za výnosným obchodem, ale dopadlo to tak, že opravdu brutálně ho vydírali. Opravdu brutálně ho vydírali, ale plýva se nedal a naopak to všechno nahásil na policii. No a, zač a ta animozita už opravdu vygradovala do obrovské nesmyslnosti a do toho přijde to, co vlastně změnilo Winkelbauerovi život. Přijde ta dvojnásobná vražda. Otázkou je, nebo otázku, dle Winkelbauera to neudělal on, dle policie to samozřejmě on udělal. A pojďme si o té dvojnásobné vraždě něco říct, protože obětí nebyl plýva, jak by si čekal ten jeho obchodní partner. Obětí byl Bureš, ten jeho kámoš, který s ním vydíral a obětí taky byla jeho bývalá družka Jolana Kejřová, která věděla mnoho. Ta teorie policie byla, by, byla, že oba věděli mnoho a proto museli zemřít. Oni věděli o tom vydírání toho plývy. Přesně tak. Ale pojďme si to říct do detailu. Ladislava Winklebauer se totiž bál potrestání za to vydírání. On už si vlastně plívy ani moc nevšímal. To pro něj už byla, dá se říct, vyřízená věc. Čeho se obával bylo, že by mohl skončit znovu před soudem, případně ve vězení, za to samotné vydírání. A z pohledu Ladislava Winklebauera nejvíc informací měl právě. Pavel Bureš a jeho bývalá partnerka Jolana Kejřová. Winkelbauer se přátelí ještě s dalším člověkem, s Ivanem Zerzáněm a společně se... Ivan Zerzání nový kamarád. Tak. No Další Zaz, nový ten kamarád. Nový Bureš takový. On vždycky měl on vždycky nějakého jako takového asistenta podivného a to, to byl teď ten Zerzán. Přesně tak, to byla další nová postava a společně se domluvili na tom, že Pavla Bureše i Jolanu Kejřovou uh, musí zkrátka odstranit. Je tedy 20. června roku 1994 a Ladislav Winkelbauer s Ivanem Zerzáněm zvou Pavla Bureše a Jolanu Kejřovou na Slovensko. Ta čtveřice odjíždí ve dvou vozech, najíždí na dálnici D1 a jedou směrem tedy na Brno. Jenže u Benešova se ty auta předjíždí a Winklbauer najednou mění směr na Benešov. Pavel Bureš v tom druhém vozu je z toho nejdřív trochu zmatený, nicméně následuje toho svého společníka, ale co se neděje dál? U obce Týnec nad Sázavou na najednou auto, ve kterém sedí Pavel Bureš a Julana Kejřová, exploduje. Ladislav Winklbauer do něj totiž předjízdou, nachystá nálož Semtexu. Zerzáň okamžitě poté, co dopadne policie oba dva, vypovídá, že to byl Winklebauer. Že to udělal Winklebauer, že nastražil tu výbušninu, a le, poté tu výpovědnění. Přesně. Tak. On... Mění, mění kvůli tomu, že údajně byl pod tlakem policie. To už pak měnil u soudu. A vlastně na základě tady toho se pak z Winkelbauera, nebo Winkelbauer sám ze sebe dělal obět justice. Starší z nás, mezi které bohužel už patříme oba dva, si to možná pamatují. Ladislav Winkelbauer se opravdu dlouhá léta potom prezentoval jako justiční oběť. Neříkám, že byl, to vůbec neříkám, to nevíme. Ale Winkelbauer tvrdil, že to celé vlastně byla jenom nehoda. A že i to doznání zrzáně, který vlastně tvrdil to samé, co Winkelbauer poté, že to byla nehoda, e, naznačuje, že opravdu je Winkelbauer nevinný, tvrdil Winkelbauer. Ale on netvrdil, že to byla nehoda, která se může stát každému z nás. On e, vlastně přišel s hypotézou, že se s Pavlem Burešem snažili o pojistný podvod, že zkrátka ten osobní vůz chtěli nechat vyhodit do a z, povětří ano. a ta nálož vlastně neexplodovala. A Pavel Bureš proto, prý to auto, e, chtěl, Chtěl s tím autem jen popojet pod lampu a zkontrolovat tu nálož, proč tedy nevybuchla. A ona, podle verze Ladislava Winklebauera, Nakonec vybuchla v tu nejhorší možnou dobu, kdy u toho auta byl, tedy, nebo kdy v něm seděl Pavel Bureš s Jolanou Kejřovou. To byla jedna z věcí. Jedna z věcí také mluví o tom, že to chtěli hodit právě na plývu, že chtěli, aby vybuchlo auto Bureše a na, na následky toho by šel Winklebauer na policie a řekl: Podívejte, plýva mi se vyhodit, chtěl tady Burešovi vyhodit auto a chtěli zkrátka hodit na Bureše podle Winklebauera ten atentát. Ale jak si říkal, údajně pak se dá do auta, ten, uh, se dá do auta ten budeš a uh, kontroluje tedy tu výbušinu a bum, najednou to bouchne, zničilo nic. Samozřejmě této verzi trošku, tam trošku hapruje, proč tam byla ta kejřová v tu chvíli, když on zkouší tu výbušinu, to znamená, že to je jako, jako podivné, ale vlastně ve finále je to tak, že soud neuvěřil, nebo respektive policisté neuvěřili a po později ani soud těmto teoriím toho zerzáně, který několikrát měnil výpověď i v rámci toho, v kolik jeli, kdy, kdy, kdy a tak dále. On oba dva, jak ten Winklebauer, který mnohokrát už předtím hál u soudu, tak zrzáň e, a policistům, tak byli velice nedůvěryhodní. Oba, oba dva. No Ladislavu Winklebauerovi tedy nakonec zůstává takzvaně na triku dvojnásobná vražda. Mm. On je ve vazební věznici a policisté dokončují obvinění a celý tenhle ten proces nebo celý tenhle ten případ se pomalu e, posunuje k soudnímu procesu. V té době se chystal tedy vyšetřovatel Stanislav Plocek e, podat návrh na obžalobu a musel obviněného seznámit se spisem. Čtení toho spisu, který měl 13 strán, e, Winkelbauer napřed začal ve věznici v Pankráci, ale vzhledem k tomu, že tvrdil, že je to tam nepohodlné pro to čtení a že na to blbě vyhýdí a Bůh ví, co ještě, tak se přemístil Winkelbauer, e, tak Požádal o přesun na Bartolomějskou. On si zkrátka stěžoval, že se na čtení toho policejního spisu nemůže tak dobře soustředit, jako by se býval soustředil uh, takzvaně na Barťáku, Bartolomějské ulici. A tak tedy kriminalisté mu vycházejí vstříc. Ale ona teď, to nebyla než... tak úplně pravda, že se chtěl soustředit na čtení. Už se mu rodil v hlavě samozřejmě velmi, velmi, velmi propracovaný plán na útěk. Winklebauer uh, si od uh, kamaráda který byl velmi zručný, nechal vyrobit jakýsi paklíč k poutům. On už ho u sebe měl v době, kdy ho převáželi. To byl asi jako první znak té přípravy, že, to, že opravdu neimprovizoval Winklebauer, že to měl velice dobře připravené ten útěk. Pojďme si ten samotný útěk teď popsat. Je srpen roku 1995. Ladislav Winkelbauer je v pankrátské věznici, někde u sebe, možná v kapse, v ruce má schovaný ten vyrobený paklíč od svého spoluvězně a do věznice přijíždí černá policejní volha. V té době ještě, ještě tohleto celkem tehdy běžné policejní auto. V něm sedí velitel Jaroslav Z, další policista jako řidič a oba dva tihle muži mají jediný úkol. V pankráci vyzvednout Ladislava Winkelbauera převést ho do centra města do Bartolomijské ulice. Jenže Jaroslav Z, velitel tohoto převozu, udělá klíčovou chybu. Dělá klíčovou chybu. Správně by to totiž mělo proběhnout tak, že jeden z policistů, řidič, sedí samozřejmě za volantem a ten velitel si sedne dozadu k Winkelbauerovi. Jenže veliteli se nechce zřejmě sedět vzadu s obviněným a sedne si dopředu ke svému kolegovi, možná, aby se mohli cestou lépe bavit, lépe si povídat. Zkrátka nechává Ladislava Winkelbauera vzadu sedět samotného. A to je situace, které Ladislav Winkelbauer dokáže dokonale využít. To auto se rozjíždí od pankrátské věznice, přejíždí Nuselský most a právě v okamžiku, kdy jede po Nuselském mostě, tak Winkelbauer Údajně tedy podle, vyšet, podle výpovědí těch policistů začne hrozit, že má u sebe výbušninu. Začne vlastně během jízdy vydírat ty dva policisty, ať i hned otočí to auto, ať jdou úplně na druhou stranu města, že má u sebe výbušninu, kterou je ochoten použít. To je jedna z verzí. To je jedna z verzí. Policist... Přesně taky policisté to. pak mluvili třeba i o tom, že měl mít u sebe nějakou Pistoli, mm. kterou je ohrožoval. Samozřejmě na to, jak se Ladislavu Winkelbauerovi vůbec podařilo přemoct ty dozorce, jsme se ptali i jeho samotného. Naší televizi se totiž až poté, co byl skutečně Ladislav Winklebauer odsouzen, podařilo natočit s ním rozhovor. Ne, není to moje výrobní tajemství, ale prostě jsou okolnosti, o kterých nehořím. Co se v tu dobu děje, v tom autě vlastně nikdo neví. Jedou policajti, jsou oba ve předu, Winklebauer vzadu už má stundoná pouta a něco se děje. Jestli on je opravdu tak schopný, že dokáže oba policisty bez zbraně přemoct, v tom případě tedy ty policisté jsou naprosto směšní. Respektive oni jsou směšní v jakémkoliv scénáři toho únosu, protože samozřejmě jim utekl sakrát dvojnásobný vrah, ale co se vlastně děje v tom autě a co měl vlastně Winkel Vinkal Bauer u sebe. 100% měl ten klíč, ale jestli měl výbušně nebo pistol, tak to by bylo naprosto skandální. Kde by to no tohle vzal. pozdější inspekce ministerstva vnitra, stejně jako vězenská služba, stejně jako samotní policisté, tohle naprosto vylučují. Podle nich vlastně není možné, aby vězeň si dokázal ve věznici obstarat nějakou výbušninu. A dokonce vůbec už není vlastně možné, aby si tam obstaral střelnou zbraň. Je velmi pravděpodobné, že skutečně minimálně jednoho z těch policistů dokázal odzbrojit, dokázal zkrátka možná. si sáhnout dopředu a vzít si jednu ze zbraní, kterou určitě policisté u sebe měli. Zkrátka ta černá volha se otáčí, do Bartolomějské ulice nikdy nedojede, místo toho ten vůz končí nedaleko letiště Točnán za jižním okrajem Prahy. Zajímavé je, že Winkelbauer váže oba ty neschopné čvančary ke stromu a odjíždí pryč. On jim teda ke ctímu že jim nic jako neudělá ale ty policajti se nějakým způsobem pak dokážou dostat z toho spoutání. Je to tohle je jedna to velká je taky záhada. strašně zajímavé, jak se je... jim to jako podařilo. Tohle je, jo? je jedna velká záhada a to vůbec nemluvím za sebe. To cituji vlastně i tehdejší vyšetřovatele. I oni sami celé tohle pokládali doslova za záhadu. Ředitel a to proto... Inspekce ministra vnitra Vladimír Mechanický to dokonce přímo za záhadu označil, že jak se dostali ke klíčkům od pout. On jim dal pouta a přivázali ke stromu. Protože Oni byli připoutáni tedy u toho stromu. Nicméně, po několika desítkách minut nebo hodinách to není úplně jasné se skutečně ti policisté dostali z toho sevření těch pout u toho stromu. Oni sami vlastně nikdy pořádně nevysvětlili, jak vlastně se dokázali z toho spoutání u toho stromu dostat ven. A zavolali si pomoc, a v Praze se v tu chvíli rozjíždí snad jedna z největších pátracích akcí, jaká možná na území hlavního města vůbec kdy byla. Ta do, doprava naprosto skolabovala. Praha byla naprosto paralizovaná, uzavřené všechny výjezdy z Prahy, kontrolování aut, neuvěřitelný chaos po celém městě. Lidé přijali byli schovývaví z toho, že opravdu celý den stáli v Praze v zácpě. Dokonce jeden z policistů řekl v novinách, že nám řekli ty lidé, že když Winkelbauera najdeme, máme hrovnou zastřelit. Ten strach z toho, že tady útěku dvojnásobný vrah, byl, byl opravdu obrovský. I vzhledem k tomu, že se říkalo, že Winkelbauer, je nebezpečný a dokáže vlastně udělat úplně cokoliv. No nad Prahu létali policejní vrtulníky, mnoho ulic vlastně bylo zataraseno, policie prohledávala každý vůz, zastavovala skutečně každé auto a vlastně ti policisté v tu chvíli Opravdu se snaží kontrolovat každého. Navíc je potřeba říct, že Ladislav Winklebauer v tu chvíli má obrovské štěstí. A to proto. Tohle si asi těžko mohl naplánovat. <hým> Legendární den, protože to bylo den, to z skutečně... bylo, bylo 5. srpna. Kameny srpna, se valily do Prahy. Rolling Stones 130 tisíc lidí na Rolling Stones. Legendární koncert valících se kamenů v Praze a. Praha byla paralyzovaná nejen Winkelbauerem, ale taky tím návalem lidí. To byla první věc. Byl to ten víkend, co měl byl být na Strahově ten Víkend, koncert. kdy prostě Winkelbauer utekl, tak prostě zrovna Mick Jagger přijel do Prahy a díky tomu Winkelbauer měl jednodušenou pozici, protože hrozně těch policistů muselo vlastně na ten, na ten koncert hlí, hlídat a celkově dělalo. A Praha byla plná zahraničních turistů. Byl to vlastně jeden z těch prvních opravdu velkých koncertů po revoluci. Mnoho, ať už Rakušanů, Němců, si vlastně tu příležitost nenechalo ujít a jelo se poprvé volně podívat vlastně, jak to vypadalo v tehdejším Československu. A do tohoto velkého zmatku vlastně přišel Ladislav Winkelbauer a dokázal se skvěle skrývat. Zatímco Mick Jagger na pódiu definuje svobodu a nástup kapitalismu, tak Winkelbauer je kde si schovaný a spekuluje se, kde je. Samozřejmě se čekalo, jestli nebo hrozilo to, nebo spekulovala se o tom, jestli nezdrhne zpátky do Německa. No ta černá volha se našla hned druhý den, ta byla na Pražském Smíchově, jenže další stopy kriminalistům chyběly. Další zkrátka nebyly. Jakoby se vypařil a i kvůli tomu začala fungovat lidská tvořivost. Televize premiéra už v srpnu 1995 vypustila fámu, že je mrtvý že Winkelbauer po smrti nakonec se ukázalo, že pravděpodobně tuto zprávu vypustil sám Winkelbauer a u televize se následně dobře bavil. Stejně deník Blesk napsal, že jeho mrtvole leží v lese, kde si u Gdyně v západních Čechách. To se také nepotvrdilo. A Winklebauer byl stále na svobodě a nikdo nevěděl, kde je. A je hrozně zajímavé, kde byl. On byl v Praze, byl v centru Prahy. On vůbec nikam nezmizel. On, jediné, co mu stačilo, bylo obarvit se na blond a normálně se pohyboval v Praze. No, měl i falešné doklady, nesmíme zapomenout, můžeme se tak trochu vrátit. Janoslav Michalů. To bylo falešné jméno, na které si nechal udělat doklady. A nesmíme, chtěl jsem říct, že nesmíme zapomenout na jeden z těch jeho prvních činů. To bylo vlastně sfalšování cestovního pasu, na který se dokázal dostat přes železnou oponu. A ten jeho Udělat si falešné doklady teď mohl skvěle využít. Skutečně si udělal falešnou občanku a celých těch 240 dnů, jak si říkal, s obarvenou hlavou a s falešnými doklady, trávil v centru Prahy. Nejhledanější muž Česká kalil po večerech v klubu divadelním klubu Divadla na Zábradlí. To znamená, že on každý, nebo neříkám každý večer, ale mnohokrát prý v tom baru, dokonce se tam i opilej chlubil pistolí. No on sám říkal, že to byl jeden z jeho nejoblíbenějších barů a je, je byl potřeba, tam takřka štangast. je potřeba říct, že Winkelbauer byl velice kulturní člověk, miloval divadlo a i jako uprchlý vězeň, no, obarvený na blond, častokrát do divadla bez zábrad, na zábradlí chodil a celkově, celkově prostě fungoval jako normální chlap, který si jde večer na drink, občas jde na kulturní akci a opravdu herci kalili s ním prostě v tom divadelním baru, z čehož si později udělal srandu je známý recesista Petr Čtvrtníček, který v tom baru vyvěsil ceduly, zde seděl winkelbauer nikoho tím jako pobavil, nikoho, naopak teda pohoršil. No a právě v tom klubu divadelním Začal vlastně počátek jeho konce, počátek konce toho, kdy ho dopadli. A znovu si řeknu, bylo to 240 dní, 240 dní byl na svobodě a 240 dní takhle chodil normálně po Praze a nikdo si ho jako nevšiml. Na druhou stranu, on v té době, během těch 240 dnů, se začal poměrně razantně měnit. A teď narážím na jeho psychiku. Paranoia. Přesně tak. Paranoia. On vlastně začínal mít pocit, že ho někdo sleduje, hmm. začínal se bát policie, začínal se otáčet za sebou, když chodil po ulici, začínal u sebe stále nosit zbraň a opravdu ten jeho psychický stav se začal rapidně zhoršovat a tomu vlastně často přispíval právě i alkohol nebo hmm. drogy. Ono, když jsi 240 dní na útěku, tak to s tebou asi něco maličko udělá. Pojďme si teď říct, jak ho dopadli. Ta jeho paranoja graduje 6. března roku 96. Je večer, on sedí, jak už jsme říkali, ve svém oblíbeném baru divadla na zábradlí a najednou se mu do hlavy dostává ten jeho z poslední doby už známý pocit, že po něm někdo zkrátka jde. On Najednou začíná mít pocit, že mu někdo hodil něco do pití, že ho někdo spozdálí sleduje, že se ho někdo spoza dveří, když třeba chce si odskočit na záchod, chystá přepadnout. Ale hlavně a začne si myslel, panikařit. že mu je na stupě policie, že ho pořád někdo sleduje. Samozřejmě ta paranoja gradovala. Vytahuje najednou v tom baru zbraň. Nejprve se s ní jen tak začíná chlubit, jenže samozřejmě ten bar je plný lidí, mimochodem i herců z divadla na zábradlí a celá tahle situace je jim velice nepříjemná. A tak, když Ladislav Winklbauer se zvedne ze své židle a poprosí jednoho z herců o telefonní kartu, Tady jen telefoníka. malá odbočka pro mladší, o telefon. Pro, pro, pro mladší posluchače a diváky. Možná uh, musíme vysvětlit, že ta se dřív strkala do te, uh, telefonů v telefonních budkách, <laughs> které dřív bývaly. <laughs> které to, v Praze to bylo to, a v ulicích? Možná znáte z internetu. A, a, takže on žádá jednoho z herců o tu telefonní kartu a chce z toho baru odejít. Uh, ten herec nic proti tomu nemá, protože skutečně ta situace v tom baru začíná být vypjatá. Tady je ještě důležité říct, že on je trochu zdaněný v obličeji, nějaký odřený, on vypadá opravdu jako šíleně, on vypadá zmateně, jak kdyby ho někdo zbyl, do toho ta paranoja. Vychází ven z baru a chce si zavolat taxíka. Jenže v tu chvíli si muže s pistolí v ruce, který má vás běsile na taxíka, všímá policejní hlídku. On v tom taxíku nějakým způsobem ještě ohrožuje mladou dívku. Tam ještě dochází k nějakému sporu s dívkou, myslím, že no, která on, si třeba, také volá toho taxíka. Si vyhodí z toho taxíka Tam taxík. jde o takový klasický spor, dva lidé si volají taxíka. taxík. taxík a zastaví a si hry. všímá tedy, jak je ošklevej na paní, vystupuje taxikář, nějakým způsobem se dostává do konfliktu s Winklebauerem, taxikář odjíždí, Winklebauer utíká, protože už vidí, že si ho všímá Přesně tak, z totiž přijíždí policejní auto a Winkelbauerovi je jasné, že se blíží jeho dopadení. Že skutečně ti policisté zatím jen z pozorují tu situaci. V tu chvíli se jim pravděpodobně nechtělo moc uh zasahovat, možná si volali posily, viděli nějakou potičku, muže, Random potyčka v 90. to je, jakmile se nestřílo, tak je to pro ještě dobrý. A ještě si vezmi, že oni opravdu jako asi netušili ty policajti, že jde o nejhledanější zločince no to v Česku. určitě netušili. <laughs> <laughs> to určitě netušili. Nicméně ti policisté volají posily, Winkelbauer začíná utíkat vlastně kolem nábřeží od divadla na zábradlí. A... V ulice Karolíny Světlé, a z té vinárny zrovna vychází novinář ČTK Jan Bartáček. Se svojí přítelkyní Veronikou. Ano. To je chvíle, oni vychází z té vinárny, vůbec netuší, že zrovna proti ním po ulici běží Ladislav Vinkobauer. Který zrovna chytne novináře. To je taky úplně neuvěřitelná jako schoda náhod. Prostě, že on si jako rukojmího vezme novináře. To prostě nevím. Myslíš. On bere tu pistoli, dává přikládá podžebra. mu ji, přesně tak, dává mu ji pod žebra a za, zašeptá mu, zavolej mi taxíka, a jinak to špatně dopadne, on mu začne vyhrožovat. Jeho zděšená přítelkyně stojí jako opařená a stále policejní hlídka to celé sleduje jen spouzdálí. Ti policisté říkali. pro nás sledují po ulicích toho Winklebauera. Oni ho tak jako sledují, co tak jako dělá. A jako ještě říká, ještě ne, ještě ne, ještě ho nech. Možná byli přesvědčeni o tom, že skutečně nějaké ty posily se blíží. Nicméně. Oni zdálí čuměli na to, jak frajer utíká, bere si rukojmí a nic neudělali. Ano, doba byla specifická dneska, už by se asi možná chovali jinak a tady to byl ještě jako pořád light, light verze uh, tehdejší trestné činnosti. Nicméně Ale tohle je drama, které se běžně nechápu, na českých ulicích samozřejmě nedělá. Ne, jasně, to... nechápu policajty, že už tu dobu něco neudělají. Jo. To je další obrovský pochybení a pojďme si probrat, co se děje dál. Vladislav Winkelbauer tu dvojici s pistolí v ruce táhne k jednomu z domů. Před vchodovými dveřmi se ale ta dvojce vysmíkává dokáže se na poslední chvíli zachránit a Ladislav Winklebauer vlastně mizí ve dvoře jednoho z domů. Policisté přijíždí na to místo, už vyskakují z policejního vozu a samozřejmě se snaží běžet za ním. Jenže Ladislav Winklebauer se jim ztrácí. Je nutné říct, že ty domy vlastně mají určité vnitrobloky, vnitrobloky jsou, jsou, to. Velice, jsou úzce propojeny a Ladislav Winklebauer se zkrátka na malou chvíli v těch dvorcích v tom vnitrobloku starých pražských domů té policii ztrácí. Policie ale v tu chvíli ho až tak se nesnaží dopadnout, ti policisté jsou takový zdrženliví, pořád protože... jsou jako decentní, že tak jako Pořád tam jako nedělají žádnou extrémní akci. Ano, nějak ho pro nás sledují. Pravděpodobně ale... čekají na další a další posily, posily, protože jim je jasné, že v, uprostřed noci v tom vnitrobloku, v těch dvorečkách za, mezi těmi pražskými domy, by ho. Odhalili jen velmi těžko. A v tom vnitrobloku se tím tou tlumenou ozvěnou, která je tolik specifická pro pražské vnitrobloky, ozývá Vinklbauerův hlas, který řve na ty obyvatele domu: Prohlížejte skříně, jsou tam policisté, kteří mě chtějí zabít, prohledejte vanu v koupelně, je tam kyselina, chtějí mě v ní rozpustit, běhá potom vnitrobloku, až doběhne do jednoho zbytů. Jednoho zbytů. Je to jeden z bytů toho domu, kde žije Čecho-Američan mladý muž Ruben Lang a u něj jsou právě zrovna na návštěvě dva mladí američané, Frank Pond a Dan Royce. Winkelbauer si je bere jako rukojmí. Vbíhá k ním, on je budí, protože ta trojice spí, on jim vběhne do bytu, probudí je a z ničeho nic, ti muži se ani nestačí probrat a najednou zjišťují, že jsou vlastně rukojmím. V tu chvíli tady má tři rukojmí, tři, dva, dva, američany, no čeho američana, policie je nikde úplně v čudu, zásahovka ta vůbec nikde není. No nutné říct, že policie v tu chvíli vlastně e ztratila informace, ve kterém domě vlastně Winklebauer je. Takže, amatér, takže oni prohledávají vedlejší domy. No. A v tom domě, kde Winklebauer zrovna drží to rukojmí, vlastně žádný policista paradoxně není. A tak těm dvou američanům a jednomu čecho-američanovi nezbývá nic jiného, než se dvojnásobnému ozbrojenému vrahovi postavit sami. <laughs> A podaří se jim to, protože Winkelbauer, Bauer, jak už je opravdu jako v tenzi a roztěkaný, tak No on ztrácí... je znovu nutí, jak už jsi říkal, on je znovu nutí prohledávat skříně, Jasně. dívat se do vany... Ti mladí muži pak během pozdějších výpovědí skutečně prohlašovali, že si mysleli, že jde o skutečně psychicky nemocného muže. A tak e, není divu, že jednomu z té trojce se na poslední chvíli e, podaří ten bojt opustit, podaří se mu vyběhnout, doběhne vlastně k sousedům, odkud zavolá na linku 158. A až on v tuhle chvíli upozorní vlastně policisty: pozor, jste v úplně špatném domě, přiběhněte do domu číslo 14, tam, kam vlastně Vinka. Vběhnul, on je tady, on je v našem bytě. Americký sen v Praze, opravdu krásný výlet do Prahy. No a e, ti zbylí dva pozorují Bauera, který opravdu ztrácí pozornost. Jakoby e, to podcenil a neuvěřitelným hrdinstvím tady ti dva američané spacifikují Winklebauera, odzbrojí ho a v té chvíli, nebo v té chvíli, po několika minutách slavnosti jen běží konečně zásahová jednotka, plně vyzbrojená do toho bytu, rozráží dveře, dělá všechny ty pohyby, jak jsme zvyklí. A v tu chvíli už vidí Winklebauera, jak na něm sedí ty dva američané v pyžamech a říká: Jo, teď ho máte jo, díky moc, uh, což je potom úplně br jako brutální, <laughs> opravdu jako hrozně vtipný, uh, když si policajti na, uh, následně udělají opravdu trapnou policejní tiskovku 7. března. Uh, tehdejší ředitel služby kriminální policie Ladislav Kadeřábek a další se jí zúčastnili. A policejní prezident Tomášek tehdy slavnostně povýšil šest policistů a dalším třinácti přidal peněžitou odměnu jo? za to, že doběhli k Winkelbauerovi ve chvíli, kdy ho spacifikovali civilové za to, že si naprosto vykašlali na jeho pronásledování a za to, že si úplně naprosto spletli domy, kde ten Winkelbauer byl, tak dostalo, 13 policistů peněžitou odměnu a 6 policistů bylo slavnostně povýšeno. Gratulace obrovská. Je potřeba říct, že tehdejší policie skutečně zdaleka nebyla v tak dobré kondici, jako je ta dnešní. Kto třeba dokládá i ten příběh? Český, ten redaktor že... Bartáček, to byl ten z té české tiskové kanceláře, který byl chvíli jako rukojmý, tak pak vyprávěl, kolem půl jedné v noci přivezli američany, kteří s útočníkem zápasili měli být vyslechnuti, ale nikdo z policistů, ani šéf pražské policie, borník neuměl anglicky. Požádali, aby jsme tlumočili. To bylo obrovské fópa, prostě, které navíc ještě končí jako trapnou tiskovku. Místo toho, aby oni radši nic neříkali, nedělali, tak oni ještě nikoho povýšejí. No nechápu. Winkelbauer jde zpátky do vazební věznice, jenže tam zůstává jen půl roku, a v hlavě se mu rodí další plán na útěk. Další pokus o útěk dne 30. října 1996. Winkelbauer používá společně s dalšími dvěmi spoluvězni nohu od postele, kterými si ve věznici v rohu udělá jakousi díru do klemby. Do On který... podstatě... Ona byla tím... malá, ta dírka. Přesně tak. On v podstatě tím železným kusem nábytku si udělá díru do stropu a dokáže se svými spoluvězni prolést na půdu. Byla to budova B, Pankrátské věznice. Oni dokážou prolíst na půdu, dostanou se až na střechu, jenže jsou čtyři hodiny ráno a oni zjišťují, že z té střechy jedné z budov pankrátské věznice se zkrátka nedokážou dostat nikam dál. A tak zůstávají sedět na té střeše, přibíhají dozorci, ty v první okamžik vlastně tak trochu nevědí, co mají dělat, jestli mají jen čekat nebo lézt nahoru za těmi spoluvězni. Za, ty, za těmi vězni společně s Ladislavem Winklebauerem. A, a tak Ladislav Winklebauer jen pokřikuje na ty dozorce ze střechy, ať zavolají novináře, ať právníka, prezidenta, advokáta, to ale dozorci neudělají. A... Zavolali právníka jenom, který mu řekl, že neblázní, slez, on slezl a tím skončil druhý pokus o útěk. Nebylo to už nic e, mimořádného, ale už jenom to, že e, nikdo dovolí prostě, že mu vůbec dali tu příležitost, že zase měl tu možnost, to je skandální. To, ale... co se dělo kolem Winklebauera, je totální průšvih. Ale pozor, tuhle možnost už nedostal, protože tohle změnilo <laughs> ten celkový pohled vůbec na Ladislava Winklebauera a teď mluvím o tom pohledu vězinské služby. Vašku překvapivě protože... napadlo, že by ho mohli zavřít do nějaké cely, ze které neuteče. Ale taková cela nebyla do té doby. Oni úplně předělali jednu místnost v pankrátské věznici, udělali speciální celu. Ty zdi, byly vytvrzené vlastně ocelí, tak, aby skutečně se z nich nemohl dostat. Bylo to naprosto speciální opatření. A ani páčidlama tak... se nešlo dostat tady, jak říká ani jeden ani Z lidí, co to vyrábělo. A i ten následující konečně soudní proces, na který. Nebo kterému se Ladislav Winkelbauer tak dlouho vyhýbal, měl naprosto speciální bezpečnostní opatření. Tam nechyběl ani samotný ředitel vizinské služby, tam byly speciálně vycvičení psy, těžkooděnci, tam byly samozřejmě pozuby ozbrojení policisté. Takhle ten soudní proces probíhal. <hým> samozřejmě sám Winkelbauer ověnčen Medvědem, velká mediální show tehdy samozřejmě šéf vězenské služby se ukázal, aby si udělal pr body. Já bych tedy být šéfem vězenské služby, bych se v tu dobu skutečně radši nikde neukazoval. Následně tedy dostává Winkelbauer trest, 23 let vězení. Sám se tedy nikdy nepřiznal k tomuto činu, pořád tvrdil, že to byla nehoda, kdy budeš vlastně chtěl nastražit bombu sám na sebe do prázdného auta, které mělo vybuchnout No a... Soudce byl nekompromisní, protože samozřejmě Ladislavu Winkelbauerovi dost stížilo situaci no, ty dva útěky. Ono, když dvakrát utečeš, tak úplně nemáš dobrou startovní pozici. <laughs> takže e, i když se Winkelbauer snažil obahovat tímhle směrem, že že zkrátka šlo o náhodu a že e, tam nebyla, ne, nebyl cíl vraždit, tak stejně on měnil výpovědi. Například říkal, že na místě vůbec nebyl, pak tedy, že náhoda a tak dále, to už jsme říkali. E, Prostě zkrátka dostal 23 let, soud neuvěřil vůbec žádnému z jeho argumentů a už vlastně na věky byl dvojnásobným vrahem Winkelbauerem s dvojitým V, potom se nechal přejmenovat na Winkelbauera s jednoduchým V a nakonec skončil jako Ladislav Novák. Ladislav Winkelbauer ale ve věznici nezahálel. Na tom je dobře vědět, že on skutečně byl inteligentní, měl zájem se stále zdokonalovat. Ať utíkal, už to byli, utíkal ať už ale do světa knih. Tentokrát skutečně, naštěstí jen do světa knih, protože začal studovat. A to, co vlastně ve věznici prováděl, nám okomentoval on sám. Je to třeba paradox, ale přesto, že ve věznici tady nepracuju, tak... Mně i tady ve věznici připadá, že by den mohl mít 48 hodin. Čas tráví hlavně čtením, kreslí projekty, studuje práva a španělštinu, na další útěk prý nepomýšlí. Vy jste se mi ptal třeba, když bych chtěl někdo utíct nebo podobně, tak bych mu říkal, jak to tady nekazí. Mimo to se ale nezajímal jen o studium. On se i také snažil zavděčit vlastně vězňům, kteří už věznici opustili. On vytvořil dokonce, a to se málo ví, speciální projekt na jakousi resocializaci vězňů, tak, aby se dokázali plně začlenit do společnosti. Takhle o tom promluvil on sám. Ten projekt sleduje zejména to, aby lidé nezaostávali. Pozadu v tom, co se odehrává venku. Psychologové ve smyslu takovéto projekty vítají, upozorní však na to, že člověk jde do vězení nejen proto, aby se napravil, ale také proto, že ho chce společnost potrestat. Ten projekt jsme nazvali v takovým pracovním názvem zachráněné babičky proto, z toho důvodu, protože je spousta, spousta obětí v důchodovém věku. Vladislav Winkelbauer říká, že ve vězení jsou dva druhy lidí. Jedni, kteří jsou smířeni s tím, že jejich domovem je vězení a druzí, kteří se chtějí vzdělávat, na sobě pracovat. A teď si ještě poslechněte jeho obhájkyni. Ladislav Winkelbauer se totiž kromě útěku a studia samozřejmě za mřížemi také snažil o to, aby se dostal na svobodu legální cestou. On usiloval o obnovu procesu, protože jak už tady několikrát zaznělo, on pořád omílal to, že skutečně za smrt těch dvou lidí, tedy Pavla Bureše a Jolany Kejřové, nemůže, že za to může někdo jiný. Ale soud mu nakonec neuvěřil. Ladislav Novák. Celý národ ho zná ale pod příjmením Winkelbauer. Před 13 lety měl vyhodit do povětří auto plné Semtexu a zbavit se tak nepohodlného komplice a jeho přítelkyně. To ale popírá a soudu chce po letech dokázat svou nevinu. Kdybych věděla, že by byl vinen, tak to bych tu teda nebyla v žádném případě. Přesto byl propuštěn po 18 letech, to znamená o pět let dřív, než měl být propuštěn původně, byl propuštěn v roce 2013 jako Ladislav Novák. Absolutní Dostal... tichosti. No. O tom se, to je důležité říct, o tom se vlastně tehdy nikdo nedozvěděl. Ono, myslím, že to psali no, až, až, rok, po. Rok, rok, poté rok to napsali poté. Lidovky. Rok poté to napsali Lidovky, které to nějakým způsobem náhodně zjistili. Vlastně on už rok byl na svobodě jako Ladislav Novák. Uh, Informací o něm je opravdu málo, co dělal na svobodě. Samozřejmě oměl ambice se rychle začlenit do e, zase podnikatelského světa a do roku vydělat svůj první milion. Tady já vidím určitou podobnost s Ivanem Jonákem. On to byl vlastně e, člověk, dá se říct, starého typu v nové době. Hmm, najednou zjistil, že to nepůjde tak snadno, že vlastně ty mechanismy, které mu fungovaly v devadesátkách, tak dneska už nefungují, že ten svět se změnil, že je úplně jiný. On údajně hovořil o tom, že do roka vydělá svůj další milion, pořídí si znovu nějaké rychlé sportovní auto. Milenku O 30 do... let mladší ženu chtěl. Hmm. Jenomže nebyl odběru. schopen si vůbec najít ani základní práci, neměl samozřejmě vůbec žádný peníze. Začal se stýkat s lidmi, kteří buď byli ve výkonu trestu předtím, anebo k němu směřovali zkrátka s lidmi, kteří rozhodně Nebyli v žádném uh, případě uh, lidmi, kteří by ho posunuli dál. V, jo, jediní kamarádi, v kteří mu zbyli, ano. byli kamarádi z Pankrátské věznice. No a vlastně příběh Ladislava Nováka končí někde takhle kolem roku 2013, 2014, 2015. Bůhý, on se hádá s přítelkyní a odchází z Prahy a naprosto tajemně mizí, kde si a nikdo neví, kde, jestli dneska žije, nežije, kde je, jak se jmenuje, co dělá, nikdo netuší. Takže uh, to je taková trochu záhada, ale určitě ne dopadl tak, jak chtěl po té, co z toho vězení vyšel, aby se z něj znovu stal podnikatel, kterým byl v těch devadesátkách, kdy vyráběl takové do jugoslávské války a než se z něj stal vrah, tak takovýhle podnikatel z něj určitě není, nebu, nebyl a nebude. A to, co s ním je teď, jak vypadá, kde je, to ví jenom Bůh a Ladislav Winkelbauer. Ale Novák. Alias Novák. A tímhle záhadným koncem nejznámějšího útěkáře z českých věznic končí dnešní hlasy zločinu. Sledovat nás můžete na CNN Prima News, na našem spravodajském webu a poslouchat na podcastových aplikacích.